Pěkný sváteční podvečer, vážené obecenstvo. Opět po roce máme tady Vánoce a s nimi také náš již tradiční vánoční koncert. Zahájil ho soubor dechových dřevěných nástrojů starou latinskou vánoční písní Nastal nám den veselý. A snad se nám podařilo navodit tu pravou vánoční atmosféru. Vánoce jsou svátky obdarovávání a dostat dárek znamená, že nás má někdo rád. Někdo, komu stálo za to pro nás dárek pečlivě připravit. A věřte, že vaše děti si své dárky na dnešek připravili s velikou pečlivostí a za všechny doufám, že se nám je podaří předat v původním balení a nepoškozené. První nárok či dárků vám přinesou Peťa Kubenková, Nela Cedidlová s Deniskou Kovářovou, Justinka Střelecká, klarinetové duo ve složení Jožka Filota, Agnetka Ondráčková a Lucka Šťastná. Příjemný poslech. Vánoční pohádka. V malé chaloupce, vysoko v Beskydských horách, žili tři bratři, Dan, Jirka a Martin. Žili skromně a jako většina lidí kolem nás i oni milovali Vánoce. A jedny Vánoce byly pro ně nezapomenutelné. Jako vždy ozdobili stromek
a jako vždy od ní našel každý jeden jediný dárek. Dan dostal velký zvon. Jirka malý zvon. A Martin docela malý zvoneček. Po nadílce se bratři dlouho radili. Měli po dědečkovi starý flašinet, který vždy o vánoční půlnoci zahrál svou jedinou vánoční písničku. Koncertů, výstav a
nehledě na to, že máme krásnou pobočku tady, tak máme ještě ty pobočky další, a to je ve obci Jablunka, Horní Lidečka, Lidečko, takže člověk nemůže být stále takže dneska po lidé posadí na Světině a máme další adventní vystoupení. Takže jsem rád, že jsem tady s vámi mohl být, že jsem tady mohl pozdravit. Já jenom tak pár čísel uvedu, naše pobočka, která tady působí v obci, je poměrně velká, protože se nám rozšířila po počátku, jsme tady začínali, tak k dnešnímu dní máme již 59 žáků v oboru hudebním. Nejvíce se tady vyučuje klavír, keyboard, zobcová fléta a klarinet. Já věřím, že postupem času třeba bude zájem, tohle to můžeme rozšířit i o další nástroje, takové třeba hoboj, žáci můžou přestoupit na hobo nebo na hoboj nebo na některý jiný nástroj. Máme tady paní Čelu, která je hobojistka, a samozřejmě můžeme použít nebo nabídnout i obory, jako je obor výtvarný, obor taneční a obor dramatický. Podivu dnes jsem dosvědčil a viděl jsem tady krásné vystoupení žáků, takže už máme jakýsi základ v tom dramatickém projevu, takže bychom to mohli pokračovat, třeba případně mohli to dnes rozšířit, což by bylo tady úplně perfektní. Já bych ještě využil této chvíle, chtěl bych poděkovat vedení vaší obce, která nám teda vychází maximálně stříc, máme krásné prostory tady na základní škole, kde teda využíváme učební a podporují všechny naše akce, které pro vás můžeme tady připravovat. Dále bych potom chtěl poděkovat učitelům, já bych poprosil, aby přišli tady na ještě za náma, ať se na ještě můžeme. Aby dlouho nemluvil, já bych vám chtěl všem potřebovat krásné, radostné, požehnané Vánoce, hodně sněhu, hodně dárečku pod stromečkem a do nového roku vám všem přeji hlavně hodně zdraví, štěstí, spokojenosti, úspěchu ve vaší práci a úspěchu samozřejmě našim žákům ve škole a učilišti a na vysokých školách a tak dále. A hlavně v tom muzicírování. Mějte se krásně, věříme se zase opět někdy tady sejdeme, mějte se krásně, hezké Vánoce.